Takže můžeme. A ta slivka Jumbo. Jo. Tak jsme dorazili do Vivendi National Park, kde zítra se pokusíme najít a vystupovat a najít ojedinělé a unikátní a extrémně ohrožené horské gorily, kterých už je na světě něco přes 700. Z toho přibližně půlka žije v tomto národním parku, který se nachází v pohoří Rovenzory, ne Virunga, pohoří Virunga. V podstatě se jedná o vyhaslé sopky, kdy kopce dosahují výšky až 4,5 tisíce metrů nad mořem. Jedná se o poslední zbytky deštného pralesa, kde vlastně tyto ohrožené gorily mají své poslední útočiště. Jako všude kolem lidi likvidují jejich přírodní životní prostředí tím, že kácejí stromy a pěstují zde své plodiny. Cesta byla zajímavá, trošku pršelo, nicméně pršet tady má. Teď jsme zde v takzvaném období sucha, kdy prší jenom méně, ale stále prší. Cesta dobrá, řidič v pohodě. Už tu natáčíš. Stále. Auto mírně rozsekáno. Dojeli jsme. Zítra jdeme na ty superové gorily. Bude to zážitek. Jedná se opravdu o ojedinělý zážitek. Park je a vůbec vlastně ty gorily jsou pod ochranou UNESCO. A je to něco neuvěřitelného. Park se vlastně tato oblast se proslavila taky Jane Foytová, nevím. No prostě to zážitek. Nicméně, ještě zajímavá věc, se nacházíme v podstatě v hraničním území, v takovém tom místečku, kde vlastně tady o to pohoří se dělí tři státy, 3 země. A to, víš, Ivetko? Uganda, v které jsme nyní, dále Kongo a Rwanda. A právě ty gorily, kterých je těch 720 přibližně, tak se pohybují právě různě, přicházejí z Ugandy do Rwandy, z Rwandy do Konga, z Konga do Ugandy, z Ugandy do Rwandy, z Rwandy a tak dále. Jasné. Cut!